Tak, Vašek se zahalil do bílé zásledy. Kous pro Matek, obrovská radost. Skau šestinásobného mistra světa je velmi cený, ale nutno připustit, že Sebastian Loeb tu druhou půlku zajel výborně. Petře, potom, co jsme viděli Vaško Jiloslavy, myslíš si, že z některého ze svých 5 titulů mezinárodního mistra České republiky měl takovou radost jako z toho, že dneska porazil Loeba? To nedokážu posoudit, titul mistra republiky, titul mistra republiky.